Ahoj, já už jsem tam u mého dalšího rameče vylepšení. A tohle rameče vylepšení bude zase změna setupu. Proč změna setupu? Protože vlastně, jak si někteří mohli všimnout, tak v mém minulém rameči vylepšení, myslím, že to bylo minulé, ne, to nebylo minulé, pardon, omlouvám se, tak vlastně jsem měl moc, moc velký setup pro druh Lasius Favus. A taky se s tamaď mohli velmi lehce dostat a uniknout mi do mého domu. Což vlastně jsem nechtěl, jakoby, což vlastně nechci, aby se mi stalo, tak jsem to tady hodně zmenšil. První tady menší, který uvidíte, tak je tohle ten mini setup. Je to vlastně krabka od lučiny, a tady v tom jsou takové menší skumavky. Je to normálně tohle se podálené. Mravenci tím neprolezou, možná úplně nějaké faraóni. A taky tady je takový mini outdoor, který jste mohli vidět už v jednom mém videu. A vlastně tady je na tom prostě taková folie, tvrdá folie. Jak můžete vidět, tak je celkem tvrdá. Ale jako pořád je dost měkká. Ale jako dá, a to vlastně jako, pardon, dá se to dát tady na tohle. A to prostě je tam na to, aby jsem to mohl rychle jakoby jak rychle, bez nějakého kývání, aby se to mohl odendat. A taky proto, aby to jakoby zatěžovalo to, ať to má neutečou těma mikrodírkama. A vlastně nemám tam v tom pudr, protože vlastně až ta kolonie bude velmi velká, tak bude tady vlastně i v tomhle. A když jsem tam měl pudr, tak oni vlastně by v tom se třeba jako prostě by nemohli vlézt úplně nahoru, což já chtít samozřejmě nebudu, ale pudr tam prostě dávat nebudu. Mám k tomu jeden svůj důvod, že vlastně by se to dole zase do toho pudru celé zašpinilo a já bych to musel vyplachovat, což já nechci. A teďka tady mám větší setup, jako bárkovej. Vidíte? A taky se divíte někteří třeba, proč mi tady zmizela ta hustá pudrová bariéra. Je to proto, že vlastně mravenci přesto mohli lehce přelézt. Dělal jsem na to test, pak jsem ty mravenci vrátil zpátky vlastně do přírody, aby vlastně mi tady neumřeli. Tak vlastně jsem si vzal šeteček, tohle jak to vidíte, vzal jsem si pudr a nanesl jsem teda to tamhle zlak. Normálně tak, jak to je. A vlastně pak do toho budu dávat zase nějaké testy se draby a bude to takový podle mě i dobrý mravenčí komplex. Takže já bych se s váma v tomhle díle rozloučil. A ahoj!